natočila jsem pro vás jednoduchý návod na univerzální kardigan. Kardigan bez zapínání. Kardigan je pletený zhora dolů s kulatým sedlem a nabíranými rukávy. Je pletený v celku a není nutné sešívání. Velikost je vhodná pro osoby, které obvykle nosí velikosti 36 až 40. Pokud si budete chtít vyrobit větší svetr a potřebujete pomoci s úpravou projektu, dejte mi vědět do komentáře. Tento svetřík jsem spotřebovala 10 přaden po 25 gramech příze brušet Alpaka Silk a použila jsem barvu 4 světle béžovou. Dále budu potřebovat kruhové jehlice velikosti 7 mm a kruhové jehlice velikosti 6 mm. Rozměry svetru jsou: délka je 58 cm, šířka 52 a délka rukávu od podpáží 44 cm. Dejte mi prosím vědět do komentářů, jestli jste tento svetr upletli a jak se vám podařil. Na jednu jehlici číslo 6 nabírám 68 ok a pletu ze dvou klubíček dvojitě. Tak naberu si 68 oček. Mám nabráno 68 ok a teď budu pokračovat pružným vzorem. Jedno oko hladce, jedno obratce. Svetřík se plete směrem od vrchu dolů, takže od průkrčníku směrem dolů k lemu. První očko si sejmu a dále pokračuju hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. Tak pletu do konce řady jedno oko hladce, jedno obratce. Vždycky první krajové oko si sejmu a poslední krajové oko si upletu obratce. Tímto způsobem upletu pružný lem 10 řad. 10 řad pružného lemu máme upleteno. Toto je lem průkrčníku. A dále budu pokračovat rukávy, předními díly a zadním dílem. Ale my pleteme na jehlicích číslo 6 a zbytek na jehlicích číslo 7. Takže já si teď přehodím na jehlice číslo 7. V této řadě si budu očka přidávat. Prvních 10 oček bude krajová léga a tu budu plést zase pružným vzorem jedno oko hladce, jedno obratce. Krajové oko si sejmu, ale počítám ho také. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Legu si oddělím markrem a pokračovat budu lícovým žerzejem, takže upletu jedno oko hladce a teď si budu jedno očko přidávat a přidávám ho tímto způsobem a upletu ho za zadní nitku. Dále budu pokračovat 2 oka hladce. 1, 2. A úplně stejným způsobem si zase nahodím očko takhle zezadu. A upletu. A pokračuju zase 1 oko hladce. 2 oko hladce. A zase si očko přidám stejným způsobem. A upletu takhle zezadu. Hopla. Tak ještě jednou. Přidám a upletu a zase pletu 2 oka hladce, 1, 2 a zase stejným způsobem přidám, takhle naberu, zezadu přidám a upletu za zadní nitku. 1 oko hladce, 2 hladce a zase si přidám jedno hladce, 2 hladce. A přidám si zase očko. Hladce, hladce. Přidám. Hladce. A hladce. A tímto způsobem pletu do konce řady, dokud mi tady na konci nezbyde 11 ok. Takže pletu tak, že přidávám po každém druhém očku. Teď jsem upletla 2 oka hladce, přidám oko. A upletu ho hladce takhle zezadu. A zase si upletu 2 oka hladce. A zase stejným způsobem to očko tady přidám. Pokud máte nějaký jiný způsob přidávání oček, je to na vás. Ale prostě po každém druhém očku jedno očko navíc. Takže zase 2 hladce, přidám dvě hladce, přidám
dvě hladce. Dva, čtyři, šest, osm, deset, jedenáct. Jsem na konci řady a tady mi zbývá 2, 4, 6, 8, 10, 11 ok. Takže si ještě jednou jedno oko přidám před tím 11. Upletu ho hladce, jedno očko hladce. Tady si zase zavěsím marker, abych si oddělila légu. Tak tady mám očko obráceně, takže ho pletu obráce. A pokračuju hladce. Obráce. Hladce. Obráce. Hladce. Hladce, obratce. Já opravdu tu krajové oko obratce, takže obratce. Tak tady jsme upletli řadu s přidáváním. Dále pokračujeme lícovým žerzejem, kdy vždycky těchto 10 oček na začátku řady a 10 oček na konci řady máme odděleno markerem. Budeme plést pružným vzorem, to jest oko hladce a oko obratce. Zbytek oček budeme plést lícovým žerzejem, to je z lícové strany hladce a z rubové strany obratce. Na jehlicích teď máme celkem 92 ok. Měli jsme nabráno 68, 24 oček jsme přidali, dohromady tedy 92 oček. Tato řada, kterou teď budeme plést, je řada 12. A nic se nebude měnit až do řady 18. Od 19. řady budeme zase, v 19. řadě se očka zase budou přidávat. Takže já teď pletu 12. řadu. Krajové oko sejmu. Pletu légu, 10 oček, a dále pokračuju až do dalšího markru. Všechna oka obratce. Takže pletu až do konce řady. Tady k markru obratce. A za markrem mám zase 10 oček pružným vzorem.
kde pletu, jak se oka jeví, to znamená hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. Potom na druhé straně zase budu plést k markru stejně pružným vzorem, jedno oko hladce, jedno obratce. A zbývající očka budu plést hladce a zase na konci řady pletu lem, hladce a obratce. Jedno oko hladce a jedno obratce. A takovým způsobem teď upletu 7 řad i s touhle 12. A v 19. řadě budeme očka zase přidávat. Znamená, já teď pletu 12. řadu. Léga, jedno oko hladce, jedno obratce. Na druhé straně to samé. Z lícové strany všechna oka hladce. A z rubové strany všechna oka obratce. Potkáme se na konci 18. řady. Tak 18. řada svetříku je upletená. V 19. řadě zase budu očka přidávat. A budu to dělat úplně stejně, jak v řadě 11. Krajové oko sejmu a pletu légu pružným vzorem. Oko hladce, oko obratce. A dále pokračuju stejně jako v 11. řadě. Jedno očko upletu hladce a další oko přidám. Upletu hladce za zadní nitku. A pletu dvě oka hladce. Zase si oko přidám. A zase dvě oka hladce. Zase si očko přidám. Pletu a dvě oka hladce. Přidám. Pletu a dvě oka hladce. A tímto způsobem pletu zase až na konec řady, kde si zase ukážeme, jak se bude tato řada ukončovat. To znamená, že pletu, až budu mít tady na levé straně 11 oček. Vždycky jedno oko přidám. A dvě upletu hladce. A zase jedno oko přidám. A dvě upletu hladce. Blížím se ke konci řady. Zbývá mi 11 oček. Takže si ještě jednou nahodím očko. Upletu. Jedno oko hladce a dále pletu légu. Pružným vzorem oko hladce, oko obratce. Tady pletu krajové oko
taky obratce. Tak a dále budu pokračovat. Toto byla 19. řada a dále budu pokračovat bez změny, bez přidávání až do 26. řady. To znamená, na lícové straně pletu všechna oka hladce, na rubové všechna obratce. Jenom 10 oglégy z jedné i z druhé strany pletu pružným vzorem oko hladce, oko obratce. Toto byla 19. řada, takže ještě 7 řad od této 19. řady až po řadu 27. pletu bez změny, bez přidávání. A setkáme se na kraji 27. řady. A dále pokračujeme 27. řadou, kde budeme oka zase přidávat. Upletu si 10 ok pružným vzorem, krajové sejmu. A pletu pružným vzorem oko hladce, oko obratce. V této následující 27. řadě budu přidávat očka tímto způsobem. Za markerem přidám hned první oko a upletu ho hladce. Další 3 oka upletu hladce. Přidám oko. A další 3 upletu hladce. Přidám oko. A 3 upletu hladce. A tímto způsobem budu očka přidávat až k markeru. Jedno přidám, 3 hladce, jedno přidám, 3 hladce, jedno přidám, 3 hladce, až k markeru. Dopletla jsem k markeru. Přidám si ještě jedno oko před markerem. A dopletu si len. Pružným vzorem jedno oko hladce, jedno obratce. Krajové oko si tady pletu obratce. Tohle byla 27. řada. Teď budu plést 3 řady bez změny, bez přidávání, to znamená lícovým žerzejem. Na lícové straně hladce, na rubové obratce a légu pletu pružným vzorem jedno oko hladce, jedno obratce. Teď budu plést 28. řadu, 29., 30. bez změny a potkáme se na začátku 31. řady. Po dokončení 27. řady s přidáváním máme na jehlicích celkem 165 oček. K 31. řadu pletu krajové oko zase sejmu. Pletu pružným vzorem k markeru.
A dále pokračuju chlícovým žerzejem, hladce až k markru. Tak, pletu hladce 31. řadu až k markru. Tak dopletu k markru. Nebudu teď plést legu, ale práci si otočím. A první oko za markrem sejmeme. A takovým způsobem ho zdvojíme. To zdvojené oko se potom plete jako jedno oko. A dále pokračuju obratce. A zase až k markru. Tak pletu do konce řady až k markru. A protože jsem na rubové straně, tak pletu všechna oka obratce. A zase si ukážeme, jak budeme postupovat dále. Dopleteme rubovou stranu k markru. Klem zase vynecháme. Práci otočím. První očko zase sejmu a zdvojím si ho. Tak, mám tady teď dvě. Pokračuju na lícové straně až do markru všechna oka hladce. Pletu hladce až ke zdvojenému očku. Tak a dostali jsme se ke zdvojenému očku, které upleteme taky hladce. A dále pokračujeme zase legou. Takže do konce pletu pružným vzorem oko hladce, oko obratce. A krajové tady pletu si obratce. Tak práci si otočím. A pokračuju 34. řadou. Krajové sejmu. Upletu si légu pružným vzorem.
a pletu až k markeru všechna oka obratce. Na konci 34. řady mám zase to podvojné očko. Tady. A to si taky upletu jako jedno obratce. Pokračuju dále legou, takže pletu obratce až ke zdvojenému očku. A zdvojené očko před markerem upletu obratce. Naberu obě nitky, tak. A pokračuju zase legou, pružným vzorem. A toto byla 34. řada. Dále budu pokračovat beze změn a upletu ještě 35. a 36. řadu. A potkáme se zase v 37. řadě. Takže teď pletu beze změn 35. řadu a beze změn 36. řadu. A to by znamenalo, že upletu legu do markeru oka hladce a druhou stranu legu. Z opačné strany zase legu do markeru obratce a zase legu. A ve 37. řadě si ukážeme další postup. Ve 37. řadě budeme očka ještě přidávat. Tu zase legu, kde krajové oko sejmu a pletu pružným vzorem až po marker. A za markerem budu očka přidávat. Upletu si dvě oka hladce. Stejným způsobem, jak předtím, si přidám oko. Pletu. A teď budu plést tři očka hladce. Přidám oko. Tři očka hladce. A přidám oko. Tři oka hladce. A přidám oko. A tak až do konce řady tři oka a přidám. A tak pletu až k markeru tři oka, hladce a jedno si přidám. A zase tři oka hladce. A tímto způsobem pletu až k markeru.
Před markerem mi zbyly dvě oka, tak ještě si nahodím jedno. Platu. Ta dvě oka. Léku pružným vzorem. To byla 37. řada. 38., 39. a 40. pletu bez nahazování a bez změny. Takže 38. řada, léga pružným vzorem, obratce, 39. řada, zase léga pružným vzorem, hladce, a 40. řada, zase léga pružným vzorem, obratce. A sejdeme se na začátku 41. řady. 41. řadu pletu také bez změny. Pletu si légu, všechna oka hladce až k markru. Na jehlicích mám teď celkem 213 ok. Na konci 41. řady dopleteme k markru a práci si otočíme. Tady si zase uděláme zdvojené očko. Očko sejmu a udělám si zdvojené. Dále pokračuju obratce. Pletu obratce až k druhému markru, kde si ve 42. řadě zase první očko zdvojím. Tak na konci 42. řady si zase tady před markerem práci otočím. A zdvojím si očko. Tady jsem to moc utáhla na druhé straně, tak mě to jde docela špatně. Tak očko si zdvojím a pokračuju. Pokračuju hladce až na konec 43. řady. K 43. řadu dopletu do konce. 43. řadu dopletu až do konce. Zdvojené očko pletu celé a dopletu si zase úplně až do konce i légu. 44. řadu ještě upletu taky celou bez změny a pak už si budu očka rozdělovat na rukávy a přední a zadní díly. Takže teď pletu hladce až do konce i s légou. To je 43. řada. Potom ještě jednu řadu, 44. taky celou od začátku až do konce i s légama. Ve 45. řadě si práci rozdělíme na přední díl, rukáv, zadní díl, rukáv, přední díl. Tady máme začátek řady, takže budeme postupovat tímto směrem. A máme na jehlicích celkem 213 oček. Upleteme
10 oček Légy. Dvacet čtyři oček na předním díle. Rukáv 48 ok si odložíme na pomocnou jehlici a přidáme si 3 oka. Dále budeme pokračovat zadním dílem. Tady budeme mít 49 ok. A posléze si odložíme další rukáv na pomocnou jehlici, kde máme zase 48 ok a přidávat budeme 3 oka. Pokračujeme druhým předním dílem, 24 ok a 10 ok na légu. To znamená, že vždycky tady je dohromady 34 ok s légou. 34 ok s légou, tady máme odloženo, 49 ok na zadní díl a tady máme zase odloženo na rukávy. Tak ještě jednou vám to tady takto dám zpovzdálí. Doufám, že je to dobře vidět. No a teď už si ukážeme přímo na svetříku, jak budeme pokračovat. Ještě jednou. Směr práce, to je 10 ok na légu, 24 na přední díl, 48 na rukáv plus 3 oka přidáme, ale necháme na pomocné jehlici. 49 ok na zadním díle a na další pomocné jehlici. 48 ok plus 3 oka, 24 přední díl a 10 ok na légu. A ve 45. řadě už rozděluju oka. Pletu 10 ok na légu. Dvacet čtyři ok na přední díl. Deset. A tady si ještě 3 oka přidám do průramku. Jedno, druhé, třetí. Teď si odložím 48 ok na rukáv. Můžete si je dát na pomocnou jehlici, spínací špendlík. Já si je zase naháčkuju na řetízek.
Tak 10. Tak celkem 48 ok si odložím na pomocnou jehlici nebo na pomocnou přízi. 48 oček na rukáv mám odloženo. Teď si upletu 49 ok zadního dílu. Tady k přednímu na průramek mám přidána ta 3 oka. Tak připojím se k zadnímu dílu. Čtyřicet šest, 47, 48, 49. 49 ok na zadní díl. A zase si tady 48 ok odložím na rukáv. Čtyřicet osm ok na druhý rukáv je odloženo. Tady si zase přidám 3 očka do průramku. Jedno. Druhé. Třetí. A pokračuju 24 oky na předním díle. Takže jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Teď léku pružným vzorem, jedno oko hlace, jedno obratce, obratce, hlace, obratce, hlace, obratce. A krajové oko tady pletu obratce. Tak a tohle byla 45. řada. Tady se mi takto rýsuje svetřík už. Průkrčník, léga, rukávky, přední díly a zadní díl. Délka svetříku bude záležet čistě na vás, jestli budete chtít nějaký krátký krop nebo svetřík delší.
Já budu plést do 92. řady, kde potom svetřík ukončíme zase pružným lemem oko hladce, oko obratce, už na zase tenších jehlicích. Toto jsou sedmičky a tady tyto kraje pletu na šestkách. Ještě si budeme v každé desáté řadě řady zkracovat. Vždycky v desáté řadě se doplete jenom tady po légu a udělá se zase zdvojené oko. Plete se to tak proto, aby se tady ta léga nevytahovala, aby to bylo hezky rovné. Protože když by se ty řady neskracovaly, tak ta léga by se potom vlnila. Takže takhle, když je zkrátíme, tak ona je pěkně rovná a drží nám fazonu. Takže máme upleteno celkem 45 řad. Teď budeme plést beze změny od 46. po 50. řadu. V 51. na konci a v 52. na začátku se budou řady zase zkracovat. Ještě jednou vám ukážu, jak se ty řady zkracují, a to v 51. a v 52. řadě. Potom se budou zkracovat v každé desáté řadě. To znamená 61, 62, 71, 72, 81, 82, 91, 92, ve které já budu končit. Takže teď budeme plést 46. řadu beze změny. A pleteme légu, přední díl, rukávky máme vynechané, takže pokračujeme na zadním díle. Zase rukávek máme vynechaný a pokračujeme předním dílem a légou 46. řadu. 47., 48., 49., 50. pleteme bez změny. A na konci 51. řady se setkáme, abych vám ukázala, jak se řady zase zkracují. Jsem na konci 51. řady, která bude zase zkrácená. Otočím před légou, sejmu očko a zdvojím je takto. A pokračuju na konec řady. Kde zase nedopletu légu. Tak tohle bude konec 52. řady. Dopletu k markeru. A řadu zkrátím. Sejmu a zase si ho zdvojím takovým způsobem a pokračuju hladce. Tady tyto zkrácené řady, kdy budu dopletat jenom do légy, budu opakovat každou desátou řadu. To znamená, že budu řady krátit v 61. 2., 71. 72., 81. 82., 91. 92. Úplně stejným způsobem. A dále si budete plést svetřík podle toho, do jaké délky ho budete potřebovat.
Budete-li ho mít delší, zase řady budete zkracovat, tak jak říkám, každou desátou řadu. A je to proto, aby se nám léka potom nevlnila, aby to bylo hezky rovné. Aby byl okraj svetříku hezky rovný. Takže já teď pokračuju do 92. řady s tím, že každých 10 řad řadu zkrátím. A setkáme se na spodní části svetříku, kde zase budeme plést pružný lém, jedno oko hladce, jedno obrace. Dopletla jsem do potřebné délky svetříku a teď si vyměním jehlice ze sedmiček na šestky. A dále budu na menších jehlicích pokračovat pružným vzorem 5 cm. Tady už řady neskracuju. Plétu pružný vzor. Oko hladce, oko obratce, do výšky 5 cm, krajové oko sejmu, tady platu légu. Marker už potřebovat nebudu. A pokračuju dále. Tady končila jsem hladce, takže pokračuju obratce. A střídám oko hladce, oko obratce. Na rubové straně, jak se oka jeví, nad hladce, hladce. Nad obratce, obratce. Tak a tímto způsobem pokračuju do výšky 5 cm pružným vzorem, do výšky 5 cm krajové oko sejmu a poslední krajové oko pletu obratce. A setkáme se při zakončení spodního okraje. Pružný okraj svetříku mám upletený a teď si očka ukončíme. Ještě bych měla jednu takovou věc. Než začneme plést pružný okraj, tak si očka spočítáme, aby nám to tady hezky s légou vyšlo. To znamená, že když tady pletu légu hladce obratce, tak tady navazuju, končím hladce obratce, aby nám to pěkně tak to navazovalo, to znamená i na druhé straně, pokud jste správně počítali, tak tady vám to pravděpodobně nevyjde a byly by tady dvě očka obratce, takže uprostřed zadního dílu si dvě očka spleteme. Ale lepší bude, když si to přepočítáte. Aby vám to krásně navazovalo. Hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce a tak dále. Až na druhou stranu.
kde zase nám musí vyjít hladký přechod. Hladce obrace, hladce obrace, hladce obrace, jo? Takže když by tady vycházely dvě očka stejně, hladce, hladce, nebo obrace, obrace, tak si uprostřed svetříku dvě očka spletu dohromady. Teď si tahle očka ukončíme úplně tím nejobyčejnějším způsobem. Takže hladce a první očko přetáhnu přes to druhé. Tady mám obratce, takže upletu obratce. A zase si přetáhnu to první očko přes to druhé. Hladce. Přetáhnu očko. Obratce. Hladce. Obratce. A přetáhnu. A takhle pokračuju až do konce, až ukončím všechna očka na okraji svetříku. Celý svetřík je pletený v takovém úplně jednoduchém stylu. Takhle si hezky ukončím a setkáme se u rukávu. Pokračujeme rukávy. Takže si zase vyměním šestky jehlice za sedmičky. Odložených 48 oček rukávu si nabereme na kruhovou jehlici. Tak tady mám přidána tři očka a teď si musím rukávek spojit takovým způsobem, abych tady neměla žádné mezery a dírky. A přidám si celkem čtyři očka. A uděláme to tak, aby se nám tady netvořily žádné dírky. Takže si to naberu někde tady. To je jedno očko. Teď třeba tady druhé očko. Vidíte, aby se nám tady netvořily žádné mezery. Druhé očko. Třetí očko. A tady třeba čtvrté očko. Tak.
tady, za těmi čtyřmi očky, to bude vždycky začátek kruhové řady, takže si tady dám marker. Teď bych ještě spojila tady si nějak, aby se mi tady taky nedělala dírka, nebo podívám se, jestli se bude dělat. Ne. Takže pokračuju hladce kruhovými řadami. Tady nemám žádné mezery. Ještě potom tady na konci vám ukážu, jak si to tady trošku opravím. Takže teď, protože pleteme kruhovými řadami, tak pleteme už jenom hladce. Všechna oka hladce. Dostávám se ke konci řady. Dostala jsem se na konec kruhové řady. A tady se ještě podívám. Aby se nám tady netvořily dírečky. Aby se nám tady netvořila žádná dírečka, takže si tady ještě naberu očko nějaké, to je úplně jedno jaké. Přidám ho sem a upletu ho s tím přidaným očkem dohromady. Tak, a to už bude dobrý. A pokračuju na konec řady. Takže mám to tady takhle pěkně, bez jakýchkoliv dírek, pod rukávkem, pod paží. Mám to tady pěkně
rovné, bez jakýchkoliv přechodů a dírek tady v podpaží. No a pokračuju dál lícovým žerzejem, kruhovými řadami, všechna oka hladce. Takže tohle byla první řada. A teď budu pokračovat dál. A teď budu pokračovat dál kruhovými řadami až do 29. řady a na začátku 30. řady se sejdeme a ukážu vám, jak se budou ještě očka přidávat. Ve 30. řadě se budou přidávat 4 očka, ve 40. řadě potom ještě 8 oček, aby rukávky měly takový pěkný baculatý tvar. Kdo by nechtěl tvár těch rukávků, který potom uvidíte, jak vypadá, může si plést rukávky rovně, to znamená rovně dolů až dolemu. Ale my budeme přidávat ve 30. řadě a ve 40. řadě. Celkem budeme plést 62 řad a od 62. řady potom pleteme pružný lem. Rukávek už se nám rýsuje. Tady ještě ukážu, jak vypadá spojený v podpaží. Teď budeme načínat 30. řadu, ve které budu přidávat očka, aby byl rukávek ve spodní části takový do šířky, takový buclatý. Takže tady načínám 30. řadu. A ve 30. řadě přidám rovnoměrně 4 očka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 a tady si přidám první oko. A udělám to zase stejným způsobem, jako jsem tam očka dole přidávala. A tady si přidám očko. Naberu a upletu takhle hladce za zadní nitku. Tak to je první, ještě třikrát, takže zase upletu 13, 4, 5, 6, 7, 8. Devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct a přidám si druhé očko. Se upletu 13, 3, 4, 5 6.
ve 30. řadě jsem přidala 4 očka. Teď budu pokračovat dál. A ve 40. řadě přidám rovnoměrně 8 oček. Vychází to tak, že po každém 7. očku zase očko přidám, upletu 7, přidám 7, přidám 7, přidám až do konce. Celkem přidám ve 40. řadě 8 ok. Stejným způsobem, jak tady ve 30. řadě. A končit budu v 62. řadě, kde si ukážeme další postup. Tak jsme na začátku 62. řady rukávu. A v 62. řadě si spleteme očka po dvou. Celou 62. řadu splétáme očka po dvou, aby se nám vytvořil takový krásně nafouklý rukáv. Očka budou spletena po dvou. A na jehlicích je 32 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Teď si zase vyměníme jehlice. A pokračujeme v pletení pružného kraje rukávu. A to jsou dvě, a to je jedno oko hladce a jedno obratce, jedno hladce a jedno obratce, hladce, obratce. A tímto způsobem pletu kruhovými řadami do výšky lemu 5 cm. Mám upleteno 5 cm lemu, vyšlo to na 10 řad pružným vzorem. 10 řad pružným vzorem. Teď si očka ukončíme. A ukončíme si je stejným způsobem, jako jsme ukončovali spodní část cetříku. Úplně tím nejjednodušším. Tady mám hladké oko, upletu hladce, obrácené oko, upletu obratce a to první přesunu přes to druhé. Pletu volně, aby se mi ten rukáv moc nestahoval.
Tady si ještě naberu jedno očko. Ať se mi rukávek pěkně spojí. Tak rukávek máme hotový. U spodu máme takový nafouklý tvar. No a druhý rukáv si uděláme úplně stejně jako ten první. Takže postupujeme stejně u druhého rukávu jako u prvního.